Ahoj, ahoj, tady je Rajneesh. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu. Na měsíc který? Na měsíc leden 2021. No je tohle to vůbec možný? Je to možný. Nechce se mi tomu ani věřit. Nechce se mi věřit, že jsem přežil tenhle rok. Nechce se mi ani věřit, že vstupuju do toho dalšího. Možná to máte podobně. A nechce se mi tady dělat zatím žádné shrnutí toho uplynulého roku, protože vlastně co tady jako lze shrnout a nechce se mi ani přát nic zatím. Držím se toho momentu tady a teď a tak asi to teď nechám a vytáhnu radši kartu. Vytáhnu radši kartu na měsíc leden. Co budeme řešit? No, tady ta karta chce ven. Pomocná ruka, no vyjde ho. Pomocná ruka, princip nahoře láska k práci, princip dole budování, fantazie jako syntéza, výsledek pomocná ruka. To je hezký. No takhle, kdo by nepotřeboval pomocnou ruku, tak si říkám, ten horší scénář je, když potřebujeme pomocnou ruku. Na druhou stranu, není tak úplně špatná zkušenost říct si o pomoc, když potřebuju. No ne? Já třeba tenhle měsíc poměrně dost žádal nahoru o různé druhy pomoci. Přijde mi, že to člověka trošičku trénuje jako v tom nebýt tak jako sebestředný. Jo, že ta sebestřednost je někdy v tom, že si vlastně hýčkáme jako tu svou nedotknutelnost, to, že všechno zvládneme sami a podobně. Teď ta pomocná ruka mi říká, no tak trošičku slev ze svých očekávání na sebe sama. Já neříkám, počítej s pomocí druhých lidí. To je něco jiného, jako to je, že se vyhýbám z odpovědnosti, jo? Když si řeknu, ten druhý mi určitě pomůže. Když si to takhle řeknu, tak to není úplně OK. Když požádám o pomoc, ten druhý mi ji přislíbí a dá mi, je to v pořádku. Ale ten moment, kdy tam jenom kalkuluju s pomocí toho druhého člověka, to už je něco jiného. Láska k práci jako princip nahoře. No, oni z nás totiž chtějí vymačknout trošičku víc té lásky k tomu, co děláme. Ne nutně k tomu, co rádi děláme. Rozumíme si? Láska k práci. Je to jako téměř budovatelské, už s tím budováním dole. Já myslím, že ty, kteří vyrostli v komunismu, to tam někde mají, jakože, no to snad nemůže myslet ani nenaražníš vážně, že tam je ta negativní konotace, ale to budování jako princip dole tady je ve smyslu, že je skutečně potřeba něco vybudovat, něco nového, nějaký nový koncept třeba, nebo nový způsob žití. Je to potřeba udělat. A vy to víte. A už na tom i nějakým způsobem pracujete. A láska k práci, tam je sesílána proto, abyste do toho, co děláte, do toho, co budujete, vkládali víc ze sebe, víc ze svého srdce. Aby to nebylo, že jako z nutnosti to teda dělám. Když teda nemůžu dělat to, co dělám rád a musím jít dělat tohle. Cítíte ten rozdíl kvalitativní? Jo. Fantazie. Tím se mi rozvine ta fantazie. Když musím říct, že jsem tuhle v noci ležel a v posteli a měl jsem dojem, že naproti mě sedí maličká císařovna z Nekonečného příběhu a otvírá dlaň a vnímá to zrnko písku. Je to ten moment, kdy vlastně vyzývá k Bastiana k tomu, aby měl víc a víc přání, protože tím nádhernější bude fantazie. Takže takhle nějak by se měla i ta fantazie rozvíjet. No, tak co ještě? K lednu. Je to takhle všechno? Nebo ještě je potřeba něco? Už mi nic nechodí. Tak to takhle nechám. No a my se pojďme podívat do výkladů. Co vám karty vinčují do prvního měsíce toho příštího roku.
milí vodnáři, já vás srdečně zdravím, tady je Račniš a vítám vás u vaší věžby. A stejně jako u kozorohu, i u vás mi chodí použít věžbu Shenshu, kterou já mám v mobilním telefonu, a kterou nemám ve formě karet, protože teď prostě na ty karty nemám, ale plánuju si do budoucna i pořídit, protože mě moc oslovili. A Shenshu a věžba pro vás na měsíc leden zní, podíváme se na ní, je to věžba 123, harmonie. Světlý zářivý měsíc je perfektně kulatý. Příjemná tvář. Vítr a mraky doprovázejí sebe navzájem. Harmonie pokračující mnoho roků. Já to tady překládám z angličtiny, tak jak mi to chodí, tak nezlobte se za kostrbatost. Jste schopni dát sami sebe plně někomu jinému? I když lidé důvěřují a milují, je to stejně stále těžké. Je tu moment, kdy úplněk celý měsíc čelí slunci, neotáčí se stranou. Když najdete někoho, kdo odpovídá na vaši energii stejně, znamená to, že jste našli parťáka pro život. To je zajímavá věštba. Zajímavá v tom, z čeho plyne ta harmonie. Se schopností dívat se tváří v tvář někomu. Neuhýbat. Možná jste si to neuvědomil, že ten člověk je přítel. Možná, že se vám teprve rozkryje, kdo je váš skutečný přítel. A z toho vyplyne velká harmonie. Vám to nedošlo za celou dobu, že je to váš přítel. Protože jste bojal velmi těžké čelit tomu, co vám odráží, ukazuje. Úplně mě tady jde zimnice přeze mě. Je to jako perla, kterou objevíte. No to jsou věci. To jsou věci. Přijde mi to jako plná magie. Vodnáři. Chodilo mi vytáhnout kartu ze svatého grálu. Na ledena přečíst si. Nevím, proč mi tentokrát chodí, že mám číst všechno. Tak to udělám. Budu číst. Dva rytíři chrámu. To je docela dost zajímavé, vzhledem k tomu, jaký přátelství se nám ukázalo v předchozí věštbě. No ne. Dva rytíři chrámu. To jsou věci. To jsou věci. Na obezděném nádvoří Šalomounova chrámu jedou dva templářští rytíři na jednom koni. Oni jdou na jednom koni. Rytíř vzadu se natahuje dopředu a pokládá ruku na srdce svého brata. Jedou podél moře, na němž se bude plavit do Sarasu loď grálu. Obrázek na této kartě vychází z velké pečeti templářského řádu. Mě teď chodí, že si to mám všechno zapsat. Já nevím proč. Asi to mám zapsat. Z ničeho nic mi to tak přišlo. Tak si to tu napíšu. Vodnáři. Přátelství. Tak. A ještě si tady dopíšu teda kozoroha. Že kozoroh byl taky zajímavý. Kozoroh byl o Fénixovi. Tak kde jsem skončil? Obrázek na této kartě vychází z velké pečeti templářského řádu, na níž je zdůrazněna láska panující mezi bratry řádu.
Templářská legenda praví, že původní zakladatelé řádu, a teď se nezlobte, já neznám ty francouzské výslovnosti, prostě, tyjo, řekněme mu Pains a Godfrey, měli pouze jednoho koně a že se o něj dělili do té doby, než získali jiného. Přestože později byl tento výjev snižován, říkalo se, že jde o náznak sodomie mezi rytíři. A co, byť? Ve skutečnosti vycházel z pravidla, že bratři by měli sdílet všechen majetek, včetně oblečení, zbraní, koní, lože a potravin. No, vydáho, to je síla. Templářům nebylo dovoleno nic vlastnit a všechen svůj světský majetek odevzdali řádu do nějž, když do něj vstupovali. Více než v jakékoliv jiné vojenské organizaci té doby záviseli bratři neustále jeden na druhém. Nejen v bitvě, nýbrž i ve své každodenní existenci. Přestože šlo o důležitý aspekt ideálu rytířů, rytířství vůbec, v praxi byl zřídka dodržován tak věrně, jako ho dodržovalo templářské bratrstvo. S kým nebo s čím sdílíš svůj život, je otázka svatého grálu pro tebe. A tady mi to chodí opravdu jako dost silně, že v tom lednu se máte začít s někým dělit tímto způsobem o něco. A možná se to už děje. A nebo se k vám někdo nastěhuje. Nebo se váš život s někým prostě z ničeho nic spojí tímto způsobem, tak jako slunce s tím měsícem v té věžbě Shenshu. A bude to oboustranné. To není, že to je jednostranné. Význam této karty má dva aspekty. Na jedné straně má co dočinění s citovým přilnutím, přitažlivostí nebo bezpočtem podob lásky, jaký lidské bytosti vůči sobě navzájem projevují. Na druhé straně zde jde o test a zkoušku, z níž plyne vyrovnanost a nakonec i důvěra. Stejně jako se templářské bratrstvo naučilo sdílet svůj světský majetek, tak se též naučilo spoléhat na sebe navzájem i za těch nejzoufalejších okolností. Význam tkvící v jádru této karty je proto božská jednota ducha a těla, touha s určitým cílem a vnitřní pravda, která tkví v podstatě všech lidských vztahů. Tam samozřejmě není kalkul. Tam to vychází z hodnot, který ty dva rytíři mají. To není o tom, že jeden využívá druhého. Duchovní láska, lidská láska, důvěra, vize a splnění touhy. To je krásná věštba. To je opravdu krásná věštba. A ještě když to spojíte s tou kartou pomocné ruky, jaká krásnější věštba vám může vyjít? Dva rytíři chrámu, pomocná ruka a všenšu věštbě. Harmonie skrz velké přátelství. Já vám závidím. Fakt že jo. Tak si to užijte, bude to asi pěkná jízda. Já vám to přeju samozřejmě. Tak jo, vodnáři. Já se naplňuji radostí z toho, to je prostě krásná energie. Tak jo. Tak se uvidíme v příštím měsíci. Tak papa. Pa.